Takže Dominik Santle, Dominiku, dneska gratulujem ke gólu. Tvůj třetí gól, rozhodující, ve finále se ukázal jako. 3-2 s Admirou, na těžký zápas. Hráli jsme bez Pišty už po druhý. Jak jsi to viděl? No, tak Admira nebyl zrovna lehkej soupeř, ale já si myslím, že od začátku jsme do toho utkání nastoupili byli jsme výraznější na tom hřišti a to se potvrdilo, hráli jsme hned první gól. Ačkoliv Admira taky nebyl špatný dopředu, ale prostě jsme to na tomhle těžkém hřišti jsme to prostě nějakýma narážičkama a různýma prostrkávečkama jsme to tam dostali do té šance a Průša to proměnil v klidu. V druhý poločas taky vlítli jsme do toho hned od začátku a David tam měl hned na začátku šanci velkou, mu dá hat-trick. Pak mi to tam Dave pěkně poslal dopředu, no a myslím si, že jsme byli lepší, ačkoliv Admira taky měla nějaké šance, pohrozila nás, ale zase jsme rádi, že jsme to nějak urvali nějakým způsobem a že jsme vyhráli, potěšili jsme fanoušky a Adem si pořád za tou vysněnou výhrou. No. Jak se hrálo bez Pišty Bešíra? No tak je to složitější ten Tomáš, dá tomu tu myšlenku, dá i ten nějaký ten gól, on si umí najít místo. Ale jako musíme už druhý zápas s tím musíme vyrovnat, že není a já si myslím, že on nám pomáhá i na lavice, i v kabině nám pomáhá, hecuje nás a já si myslím, že i bez Pišty se dá hrát a samozřejmě je to o něco složitější nebo složitější, je nás tam 11 na hřišti, takže se musíme o to porvat všichni, nastřídit se nás je hodně, takže všichni hrajeme za jednoho. Hele, tam ten gól trochu vypadal už, že to možná ten brankář tam bude blíž, jsi tam jako tu nohu strčil, ale zdálo se, že jsi to možná prováhal. Nebál se, jestli tam skočí pod nohy a bude po šanci? No, ten první dotek ode mě jsem si to dal trošku víc dopředu, začalo mi to poskakovat, no a brankář moc teda nevyběh, jsem myslel, že už to má. Ale běžel jsem furt zatím, no a špičkou jsem to tam urval, no, do brány. Takže střel vítězné branky dneska, my ti gratulujeme ještě jednou, no a budeme se těšit, že zvládneme nadcházející zápasy, kde nás čeká těžký program, pohár i liga, takže to bude náročný. No, budeme chtít vyhrát všechno a pro diváky doufám, že i předvedeme nějaký ten ještě dobrý výkon a budeme se radovat společně. Dominiku, děkujeme a těšíme se za 14 dní. Taky, naschle. Hele, prosím tě, tak dneska zhodnocení zápasu. Co bys k tomu pověděl, 3-2 s Admirou, jak jsi to viděl? Tak já si myslím, že na začátku rychlej gól. Myslel jsem si, že nám to pomůže, ale paradoxně asi jsme se možná trošku uchlácholili sami a myslím, že jsme nehráli moc dobře, ale nakonec jsme to urvali silou, což je jaký důležitý. Ty jsem šel potom na to hřiště a v závěru to bylo trošku samozřejmě pod tlakem, ten korigovací gól na 3-2 nám zavařil. Tak určitě, máš pravdu, zavařil nám, ale myslím si, že tam ani potom žádný šance nebyly už a pohlídali jsme si to. Tým nastoupil bez Tomáše Pešíra, myslíš si, že kdyby na tom hřiště byl, že byl už ten klid mnohem dřív? Tak Tomáš je určitě asi náš nejzkušenější hráč, ještě samozřejmě s Polim a vždycky dokáže ten tým uklidnit nejenom svojí fotbalovou kvalitou, ale i tím, jak na nás mluví na všechny, takže si myslím, že nám určitě citelně chyběl. Dokonce 5 kol, jak vidíš tenhle ten závěr soutěže, poslední tady kola spojená ještě s pohárem, jak to bude náročný pro nás, tohle to uhrát všechno? Tak samozřejmě všichni víme, že už jsme docela rozpadlí, ale myslím si, že to vyhráme oboje. Hrajeme na Bráníku ve středu, takže pozvánka samozřejmě pro diváky, takže trenér Hebou se tady prohlásil, že nebude určitě dávat pohár na druhou kolej, že chceme zvládnout oboje. Vidíš to stejně? Tak jak jsem říkal, oboje vyhrajeme.
Dneska před zápasem nám říkal, že už jsme měli vypadnout dávno v prvním gole někde v poháru, abychom se jako nemuseli trápit tady, ale teď už to chceme samozřejmě vyhrát oboje. Takže budeme držet palce a za 14 dní domácí zápas, pozvánka pro diváky, anebo ve středu pohár utkání na Braníku. Určitě. Měj se. Čau. Takže teďka se cítím, Martin Les, se cítím jako úplný amatér, protože ty jsi starý profesionál tady v tom oboru natáčení a focení. To nevím. Jsem viděl nějaký tvoje fotografie a snímky reklamní, je to pravda? Je to pravda, občas něco natočím nebo i fotím, no. Takže pro tebe tady to je hračka samozřejmě. Nicméně, prosím, ty jsi od toho, aby si zhodnotil dnešní utkání, jsi tam lítnul v pozici střídajícího hráče ve druhém poločase, takže s jakýma jsi tam šel úkoloma? Tak, když jsem tam vlastně šel, tak to bylo 3-2 jsme vedli, takže vlastně hlavně udržet ten výsledek a vyhrát a mít 3 body. Takže jsi svoji roli splnil? Určitě, tak určitě. Ty jsi byl aktivní, měl jsi tam řadu uniků po stranách do rychlosti, nakonec se z toho žádný gol nepřetavil, ale tak byl jsi vidět. Tak, to jsem rád a já myslím, že ten gol přijde časem. Utkání jinak si sledoval, tak jak jsi ho viděl, bylo to, splnilo to, co jsi o to si sliboval, nebo myslel jsi, že Kopanina v tomto utkání rozhodne dřív a bude klid, nebo že to bude tahačka až do posledních vteřin? Tak, určitě těžký utkání. A když jsme vlastně vedli o ty dva góly, tak už myslím si, že jsme to měli udržet. Ten gól, co jsme vlastně dostali, ten kontaktní, tak ten nabudil soupeře a bylo to vlastně zajímavé až do poslední minuty. No. Tam byla situace, kdy jsme skórovali na 4-1, rozhodčí gól neuznal. Viděl jsi to jak? Já jsem to viděl ze strašné dálky, takže jestli tam rozhodčí viděl faul, tak asi faul byl. Jasně. To byl takový moment, kdy už nás to mohlo uklidnit a mohl být klid. Každopádně teďka je taky diskuze na téma pohár. Tam dostaneš určitě teďka prostor mnohem víc, protože teďka ta sestava se zatím ta základní úplně moc nemění. Trenér řekl, že chceme vyhrát obě trofeje. Jak ty to vidíš? No tak to je jasný. Vždycky chceme vyhrát všechny trofeje, co jdou, takže určitě se budeme snažit v tom poháru, aby jsme se dostali do toho finále a tam proměnili v další pohár. Doufejme, že bude ten další pohár, vlastně liga a ten pohár. Každopádně nabádal trenér k pokoře, že vlastně honí dva zajíce, znamená, že nemusíme chytit žádného. Máš stejný názor? Je to určitě těžký bojovat na dvou frontách, ale já si myslím a pevně doufám, že to zvládneme. Takže si přinesl Kopanině štěstí svým příchodem z jední přestávce? Já doufám, že jsem přinesl a že přinesu a že to bude double. Martíme se, děkujeme. A budeme se těšit na další zápasy, které zbývají do konce sezony. Těšíme se. Já taky děkuju.